co je vlastně ona umělá inteligence, která teď poslední dva roky zažívá obrovský boom? To strojové učení, na kterém to v podstatě celé jede, tak pochází, řekněme, z nějakých 60. let, takže je relativně hodně stará. Tušíme, co se v té neuronové síti děje? My tušíme, ale vlastně nevíme. Takže ten trénink umělé inteligence, data, jsou to nejzásadnější, co té neuronové sítě vlastně můžeme poskytnout. Proto já třeba osobně jsem větší zastánce těch open source modelů, kdy víme přesně, na čem se trénovali, takže víme, že jsou vlastně bezpečné. V čem nám to reálně potom v životě může pomoct? Hodně se mluvilo i o tom, že díky umělé inteligenci spousta lidí přijde o práci. Vítejte u dalšího dílu podcastu Moneta Zeleně a naším tématem bude všude skloňovaná AI, umělá inteligence. Naším hostem je Adam Hruška z ČZU. Vítejte. Děkuji za pozvání. Co je vlastně ona umělá inteligence, která teď poslední dva roky zažívá obrovský boom? Co to vlastně je? ono on je to vlastně docela vtipné, protože teď ten termín umělá inteligence, co používáte, tak jsou v podstatě jenom ty velké jazykové modely. Že to vlastně není ta umělá inteligence, jako ten termín se vědně používá, ale je to vlastně jenom její jeden segment, co v podstatě dostal se do toho běžného života lidí a proto se tak hrozně prosadil. Jakože v úvozovkách, když řekneme zástupce chat GPT, je teď pro nás umělá inteligence a je to něco jako, když se řekne vyhledat na internetu, vygooglit, takový termínus technicus. Mm -hmm. Je to teda jazykový model, a co to znamená? V podstatě to bych musel možná trošku zabíhat do toho, co vlastně ta umělá inteligence je v základu, protože ten jazykový model Pojďme. No, dobrá, dobrá. Tak v podstatě ta technologie jako taková, to strojové učení, na kterém to v podstatě celé jede, tak pochází řekněme, z nějakých 60. let, takže je relativně hodně stará postupem času, protože v podstatě ta matematická část té technologie už existovala, ale nebyl to hardware, nebylo to vlastně na čem jet, tak ono zájem o tu disciplínu umělé inteligence často opadával. Takže byly takzvané jako zimy umělé inteligence, kdy v podstatě v jednu dobu to všichni propagovali, jak je to zajímavá disciplína, ale pak to upadlo. Čili v 90. když jsme měli 4, 8, 6 a první Pentia, tak tehdy už umělá inteligence, nebo teda ten jazykový model mohl fungovat, ale ten hardware byl schopný to utáhnout. No zrovna na konci 90. už to jakoby začínalo, takže v podstatě už jsme se do toho vlížili. Dobře. No ale každopádně v podstatě, jak si to představit, tak v dnešní době ten jazykový model jde právě na neuronové síti, což je v podstatě taková trošičku simulace lidského mozku, kdy v podstatě v mozku jsou ty jednotlivé neurony, které jsou propojeny a mezi nimi nějak prochází ta informace a to je vlastně ta myšlenka, která se z toho mozku rodí. A v podstatě neuronová síť funguje na podobné bázi, kdy na jedné straně nám vstoupí ta základní informace, to je dejme tomu ta naše otázka pro ten model, a skrz ty neurony, skrz tu síť vlastně projede ta naše otázka a dohromady se v nich složí ta odpověď. A tuhle tu neuronovou síť můžeme teoreticky trénovat na úplně čemkoliv, takže ať to jsou obrázky, kde má v podstatě computer vision, tedy to, že ten počítač něco rozpozná na obrázku, hmm. a nebo naopak ty jazykové modely, které jsou trénované právě na obrovských matech textu, takže fungují na bázi toho textu. Mě trošku děsí, když říkáte, nějak to projede a potom teda máme ten výsledek. Jak? Tušíme, co se v té neuronové síti děje? My tušíme, ale vlastně nevíme. To je na tom ta trošičku zábavná věc. Jak jsme to vymysleli? No, jde o to, že my vlastně víme, jak tam v podstatě ten proces projde, jak to prochází těmi neurony, ale my nevíme, která přesně informace je vlastně pro tu neuronovou síť ta zajímavá. Takže když bych to popsal, mám krásný příklad. Super. Kolegové dělali přesně rozpoznávání obrázků a měli nějaké choroby na stromech. Prostě představte si obrázek stromu, někde byla choroba, někde nebyla a trénovali prostě ten model, aby rozpoznal strom s chorobou. No, pak ho testovali v poli a zjistili, že přestože během trénování měl úžasné výsledky, tak pak vůbec nic nepoznal. A když to zpětně trošku procházeli, tak zjistili, že v podstatě ten model fungoval na bázi kmínku. Že v té fotce byl vidět kmínek toho stromu a byla tam nějaká značka, která značila vlastně, že je to označený jako chorobný strom. A ta síce se natrénovala na těch značkách. Takže vůbec nepozná tu chorobu, ale prostě pozná ten kmínek toho stromu. A tímhle s tím my vlastně na základě v podstatě toho modelu samotného nevíme, co on vidí. Zvlášť u těch slov, my vlastně nevíme, co přesně on je dává dohromady, jaký význam jim dává, ale prostě on se něco naučí, to je vlastně ten fakt, co my uložíme, ty mm. trénovací data, a na základě těch nám tam už potom háže ty výsledky a jestli je mi stoprocentně jistý, když vlastně je to přesně odpovídající tomu, co jsme ho natrénovali. Mm, takže ten trénink umělé inteligence, data, jsou to nejzásadnější, co té neuronové sítě vlastně můžeme poskytnout, aby fungovala správně nebo v náš prospěch. No, v podstatě na tom ona stojí a padá. Když máte data a nemáte data, tak neuronová síť funguje nebo absolutně nefunguje. nefunguje. Hm. Máme se bát tedy toho, co se z toho může vyvinout? Takový to, že umělá inteligence si uvědomí sama sebe, byl dokument, jmenovalo se to Terminátor. <laughs> jestli se toho máme bát nebo nemáme bát, nebo pořád máme možnost prostě někde cvaknout, vypnout to a je konec? No minimálně u té technologie, můžeme ji okamžitě vypnout, ale ona ani sama není schopná to vlastně nějakého toho abstraktnějšího myšlení. Ona opravdu, když ji na něčem naučíme, tak to je pro ní celá realita. Vlastně existuje hmm. jenom v rámci těch tréninkových dat, takže v podstatě ona nemůže ani nabít toho vlastního vědomí. Prostě ten, ta koncepce, jak ona funguje, tak nemá tu schopnost. Není tam vlastně ten... V podstatě nejsme tak hluboko v neurologii, aby jsme rozuměli mozku na to, jak aby jsme ho dokázali napodobit. Takže máme takovou hodně hodně hrubou napodobení. Jo, jo takže umělá inteligence, ale není ten správný název pro to, co používáme. Chápu to správně. To je otázka, jak se k tomu postavit. Ta vědní disciplína už existuje docela dlouho. A pak tam jsou termíny jako uh, Artificial General Intelligence, což je vlastně ten stav, který by měl být ta inteligence co je už opravdu jako tou inteligencí, jak si ji představujete. Hmm. A potom máte ještě Artificial Super Intelligence, což je v podstatě ta, která je schopná vytvořit. Uh, no, je to v podstatě program, který dokáže napsat lepší verzi sama sebe, a takhle v podstatě eskaluje ta jeho vševědomost, že vlastně pak by rozuměl veškeré existenci. <laughs> to už je trošku děsivý. Ano, ale ta pravděpodobnost, že se toho dožijeme nebo že to uvidíme, je strašně nízká. Ono hmm. reálně, tohle jsou takové koncepce. Je to v podstatě teoretická představa té umělé inteligence, ale ta technologie, kterou teď máme, a jak říkám, je docela stará, tak toho rozhodně není schopná. Je ta neuronová síť takové, jakési zrcadlo nás, jako lidstva? Ptám se proto, že když jsme si s ní psali a vlastně jsme jí dali veřejně k dispozici, tak jsme s ní udělali rasistů, nacistů. No, jak zase říkám, je to jenom o tom, jaká data jí dáme. Takže vlastně je to dokonale zrcadlo toho, co jí dáme. A proto je možná důležité vlastně vidět ten základ těch tréninkových mm -hmm. dat, kdy já teda trošku právě říkal jste, ČGPT, já jsem trošku k a kritický, protože oni v podstatě neříkají, na čem to trénovali. My nevíme, co jsou ty zdrojová data. Takže v tomhle ohledu. A teď je... už víme, že to je to zásadní. Ano, ano, přesně tak. To je vlastně to riziko, protože jak nevíme, co tam je, tak v ten moment vlastně nedokážeme predikovat, co ta neuronová síť udělá. Proto já třeba osobně jsem větší zastánce těch open source modelů, kde víme přesně, na čem se trénovali, takže víme, že jsou vlastně bezpečné. Hmm. A teď se hodně řešilo to, že Facebook, respektive Meta, že chystá svoji umělou inteligenci a že tím, že používáme její produkty, Instagram, Facebook a další věci, takže jim vlastně dáváme svá data, a na těch můžou trénovat umělou inteligenci. Máme to udělat, nemáme to udělat, máme se toho bát? Uh, to je složitější otázka. Já jako na jednu stranu jsem zastánce toho, že člověk by si měl chránit svoje data za každou cenu, takže bych jim je třeba já osobně nechtěl dávat, ale zase na druhou stranu ten jejich model, ta LAMA, Teď momentálně verze 3, tak je právě open source. Takže oni zveřejňují, na čem to trénovali, a my vlastně víme, že ten model má nějakou v podstatě bezpečnou rovinu a navíc je veřejně dostupný, takže se ho můžeme vzít, upravit a využívat v podstatě zadarmo. Takže jakoby hmm. na jednu stranu využívání osobní daty problém, ale se na druhou stranu už aspoň používají tím, řekl bych, nejvíc košer způsobem. Že nám to vlastně řeknou. Ano. <laughs> No a proč bych se měl bát o svá data na Facebooku nebo Instagramu? Já tam dávám jenom to, co stejně veřejně dávám k dispozici. No, jde o to, že teoreticky by to mohli trénovat i našich zprávách a podobně a skrz nějaký hodně, to je v podstatě jedna z těch disciplín, kdy je v podstatě je takzvaná adversarial AI, což je nějaký v podstatě disciplína vědní, kde se zabýváme tím, jak zaútočit na tu síť a ji. Takže třeba nějakým specifickým promptem by se někdo dokázal dostat k těm vašim osobním informacím, teoreticky. Jo, tak, takže vlastně oni tu síť tu neuronovou síť učí na tom, jak se třeba hádám s manželkou. Hypoteticky by mohli, jakoby oni říkali, co si tak vzpomínám, když o tom Mark Zuckerberg mluvil, tak v podstatě, že to nebude trénované na těch osobních zprávách, že to bude spíš na těch veřejných příspěvcích a podobně, hmm. ale úplně jistota to není, protože ty formuláře byly velice obecné. Takže tam je otázka, co přesně tam bude, ale teoreticky ano. Teoreticky by to mohlo trénovat právě na těch hátkách, a potom někdo, kdo by věděl, tak přesně se zeptat, jak nastavit ten prompt, tak by se mohl dostat přesně k těm vašim informacím a věděl by, o čem se hádáte. Hypoteticky. Jo, uh, pochopil jsem to správně, když to zkusím přeložit do toho mého jazyka, že ona to ví, jenom jde o to se správně zeptat. A určit přesně, kdo s kým se hádal, kdy se hádali, o čem se bavili a tady mi to napiš. V podstatě ano, v podstatě takhle by to šlo zneužít. Hmm. E, chápe ta umělá inteligence, kterou teď používáme a nazýváme ji umělou inteligencí, kontext, to, o čem se bavíme? Vůbec. Ona v podstatě, když to tak řeknu, ona predikuje, co zhruba by mohlo navazovat. Jak jsem říkal, je to vlastně ta neuronová síť, takže ty neurony se navazují a já rád to popisuju jako filtry. Že v podstatě máte uh, to první písmenko na začátku věty, dejme tomu B, -čko, a ona si pravděpodobně řekne, že by mělo v návaznosti na to, co jste si ji zeptal, být A, -čko, a po B a by mohlo být třeba T, -čko, takže máte vlastně anglicky netopíra, a co ve větě navazuje po netopírovi a takhle dohromady vlastně v těch jednotlivých vrstvách skládá tu větu, kterou vám potom odpoví. Jakože na začátku věty je ahoj, takže ona ví, že na začátku věty by měl být třeba pozdrav. Ano. Aha, uh, tak o tom se fakt nedá mluvit, jako o umělé inteligenci, je to vlastně, je, je to vlastně generátor slov. Dál by se to tak nazvat, já jakoby radši to právě popisu na těch obrázcích, protože tam se to dá líp představit, mm -hmm. takže v podstatě ten obrázek je o tom, že my tam dáme obrázek, který chceme, aby ona poznala, ta první vrstva ho rozdělí na pixely a hledá třeba kontrastní body, to znamená úplně světlý pixel úplně vedle tmavého. Z těchto kontrastních bodů ona složí linie a z těch liní prostě ty další vrstvy dávají dohromady ty tvary a ty tvary prostě zase jsou schopné predikovat, že ta další vrstva řekne, tehle oblouček bývá vedle tohohle obloučku, takže je dám dohromady a takhle složí vlastně to rozpoznání třeba obličeje. Takže vlastně navazují na sebe ty jednotlivé vrstvy a oni skládají dohromady ten celý obrazec. A když to otočíme, generování obrázků je vlastně tenhle systém ale v opačném gardu? V podstatě ano, že ona vezme nějaké ty základní tvary, které zná a v tom kontextu toho promptu, co ji zadáme, tak ona zase ví, že prostě v tomhle slově jsou tyhle ty tvary, tak je dá nějak pravděpodobně, jak jí to zrovna vychází k sobě. A v podstatě ten nejvíc používaný model dneska, Stable Diffusion, tak to je vlastně ta stabilní difuze, to je v podstatě ten matematický základ toho, jak to funguje, jak to dohromady skládá ten obrázek. Hmm. Proč je pro umělou inteligenci problém udělat oči? Nebo možná, že teď už ne, ale my jsme třeba u nás v rádiu měli takovou speciální kampaň AI, řekli jsme si, budeme progresivní. A největší problém byl oči. Většina z nás šilhala. A zrovna oči? Já jsem teda viděl spíš problém s prsty. To bylo šest ne... prstů, sedm prstů. Mm -hmm. My jsme teda měli problém oči. Prsty v pohodě, oči byly tak jako občas s ono záleží na tom jaký je ten model. Tam je spousta těch modelů, protože přesně jak říkám, ta Stable Fusion je zase open source, takže je dostupná celé komunitě a lidi tam jsou schopní si vlastně to dotrénovat, zase vezmu ten základní model, nasypou na něj data a nějak ho jako natlačí k tomu, aby uměl to specifické, co po něm chtějí, takže jsou schopni vlastně vykompenzovat tyhle chyby, co to původně dělalo hmm. a nahradit je tím, že to vlastně už bude dělat precizní obrázky. Že dneska já třeba mám jeden projekt, kde generujeme fotky hmyzu pro entomology. A v podstatě jsme se dostali do bodu, kdy některé ty fotky jsou nerozpoznatelné od reality, že vlastně ten entomolog na to koukne a řekne, ano, to je asi reálná váška. Takhle daleko už jsme. Takže dostatek dat znamená přesnější výsledek. Ano. V čem nám to reálně potom v životě může pomoct? Hodně se mluvilo i o tom, že díky umělé inteligenci spousta lidí přijde o práci. Průmysl 4.0, já úplně si nemyslím, že by lidi přicházeli o práci. Spíš. To bude o tom, že ta jejich práce bude nějak jakoby augmentovaná, že bude nějak vylepšená. Já třeba, když to řeknu na svém příkladu, tak mm -hmm. já, když programuju, tak jednoznačně používám ty jazykové modely aby mi pomáhaly. Protože uh, s tím, když je využívám, tak jsem mnohem rychlejší a efektivnější. Jelikož uh, než já bych to v tom textu našel, prostě v tom kódu, když bych hledal tu, ten jeden středník, co tam na blbě, tak radši se zeptám uh, svého modelu na trénovaná vlastně uh, ve svém počítači, najdeme tu chybu, on on má. A, věc, kterou bych dělal třeba pět minut, teď dělám půl minuty. Takže vlastně je to spíš o tom, že hmm. efektivnost těch procesů. No, seznámím vás s některými dabéry a myslím si, že tam je to třeba otázka pár let, kdy ta umělá inteligence už vlastně dokáže používat hlas, emoce a v podstatě je to k nerozeznání. Dokonce jsem zažil, když někdo řekl větu česky a byla potřeba, aby v tom filmu byla německy, jeho hlasem mluvila umělá inteligence německy a bylo to k nerozeznání. To... Karel Gott navíc vlastně e, svojí e, autobiografii po smrti mm -hmm. vlastně díky umělé inteligenci namluvil svým hlasem. Jakoby ono, ono to jde vlastně dobře. Tohle se možná řeklo špatně, záleží na disciplíně, mm. ale já se zase myslím, že i ty dabéři budou potřeba vlastně proto, aby natrénovali ten hlas. Takže vlastně Data. ta jejich pozice bude sice změněná, ale pořád budou dabovat, ale tím, že oni namluví kvanta toho vlastně hlasového náznamu, na kterém se natrénuje potom ta síť, která bude za ně dabovat. Takže zase ta jejich pozice se sice změní, ale oni o tu práci hrozně nepřijdou. Takhle třeba o toho generování obrázku, tak se dneska mluví o tom, že grafiční designéři budou bez práce. Ale co jsem v rádi slyšel, tak spíš to funguje tak, že vlastně člověk, co chce nějakou věc, tak si ji vygeneruje v síti, udělá nějaký ten základ a pak ji donese tomu designérovi, aby ji udělal vlastně lepší. Protože ta síť nedokáže dělat takové ty vyloženě požadované úpravy, které máte vlastně okamžitě. V podstatě musíte lovit ten správný prom, takže je to takový dobrý základ, na kterém se potom dá stavět. Jo, čili uh, my dokážeme vygenerovat zelené auto. Ale potom, když bychom tam chtěli udělat nějaké drobné úpravy, tak už ta umělá inteligence toho není schopná, nebo respektive schopná toho je, ale my vlastně nejsme schopni to dopodrobna popsat? No, na jednu stranu třeba nejsme, protože v podstatě to už je dneska taková zestupující disciplína, hmm. takzvaný promptový inženýr, to je člověk, který ví, jak to tam napsat. Aha ale e, minimálně třeba ty minoritní změny, tak teoreticky bude stát víc času nacházet ten přesný prom, co by tam vlastně udělal, dejme tomu přidělit třetí stěrač, to je jako hodně hypotetické, by to asi šlo, ale ten designer to potom bude udělat nahned. Takže vlastně tím, že ona není tak rychlá vlastně ta akce, tak v podstatě si víc vyplatí udělat ten základ v umělé inteligenci a potom použít toho člověka, který to dělá. Když jsem třeba zkoušel generovat obrázky, tak mě se nikdy nepovedlo vygenerovat dva aspoň podobné obrázky po sobě. Že vždycky tam byl vlastně relativně velký rozstřel toho, jak ty obrázky vypadají. Že jsem říkal, je ja, tak tenhle je dobrý, tak teď mi vygeneruj ten samý, ale tady změní jednu věc a ta umělá inteligence už to neudělala. Záleží, jaký model jste používal. Midjourney. No tak Midjourney jede na nějaké bázi, ale to hmm. není ta stable diffusion, o které mluvím, to se Aha. ve vědní disciplíně, teď jako nejvíc jede a tam v podstatě si dotrénete svůj vlastní model, třeba právě s vlastním obličejem, to je moje oblíbená zábava, že člověk <laughs> tam dá vlastní fotky své obliče, dotrénuje si ten model nějakým způsobem, že vlastně má ten základní model, a teď si do něj cpe ty svoje fotky a v podstatě z těch vlastních fotek vytvoří nějaký prompt, takže třeba do toho promptu budu zadávat já, a teď tam dám prompt, prostě já jako robot. Takhle jsme to měli my na Evropě dvě jako Avengers a je z toho vlastně celá kampaň, kterou nám udělala umělá inteligence. Aha, jasně. Takže vlastně vy máte tenhle prompt, ale kdykoliv ho tam dáte, tak tam ten váš obličej prostě plácné. Jaká je budoucnost AI? Kam tohle všechno může jít? A vy jste to už trošku ťuknul, Je před námi ta doba, kdy si teda AI uvědomí sama sebe, nebo kdy už to bude takovýto, jako ve Star Treku, řekneš počítači, udělej mi kafe a stane se to. To by teoreticky šlo udělat už dneska. Už dneska si můžete ne, v vozovkách natrénovat nějakého lokálního asistenta, který bude reagovat na váš hlas a dokázal by třeba vlastně nějaký chytrý dům, dokázal by vám vlastně dělat ty základní procesy. Ale že by si uvědomila sama sebe, to si myslím, že vůbec blízko není, protože v rámci toho strojového učení, co máme, tak tady ten potenciál pro to není. Může přijít nějaká změna s kvantovými počítači, ale zase jejich reálná využitelnost jako v posledních deset let se říká, že už je to za rohem, ale říká se to těch posledních deset let, takže se to může říkat dalších deset let, podobně jako jaderná fúze. Prostě technologie postupují, ale je otázka, jak rychle. Takže v zásadě ten další, ta další úroveň hardwareu by nám dala možnost k nějakou změnu, ale momentálně tam prostě nejsme. V souvislosti s kvantovými počítači se hodně mluvilo i o prolomení klasických hesel. I to je na talíři? Teoreticky může být, ale momentálně existují algoritmy, kdy v podstatě ta kryptografie se dá už trošku adaptovat i na ten proces toho kvantového výpočtu, takže v podstatě některé firmy už dneska používají takzvané postkvantové způsoby šifrování, které by ten kvantový počítač, který vlastně ještě ani nemůžeme to na něm otestovat, tak by je neměl prolomit. Co umělá inteligence a autonomní řízení? Já vím, že firma Nvidia, je snad dokonce nejdál, že už mají prý funkční model, kde se stávalo to, docela zajímavá věc. Myslím si, že vy to dokážete rozluštit. Už jsem se o tom bavil se spoustou lidí a vlastně to nikdo nerozluštil, ale vy to dáte. Auto, senzory, radar, lidar, najezdilo s jedním řidičem zhruba 20 tisíc kilometrů, těch aut bylo x set mm -hmm. a oni na základě sběru dat udělali funkční model autonomního řízení to je asi zatím všechno správně. Jenomže pak se dělo to, že to auto jelo třeba stovkou po dálnici a z ničeho nic strhlo volant doleva a nadspolo to do svodidel a nebo do zdi. Když vás napadne, proč se tohle stane? Uh, já bych tam očekával problém v těch tréninkových datech, protože Rozhodně. většina těch modelů, ještě teda, to je taky zábavná disciplína takzvaného adversního fungování umělé inteligence, Kdy je to teda taková trošku zrána disciplína, ale teoreticky rozpoznávání značek můžete jednou pixelovou vrstvou, kterou lidské oko nevidí, absolutně změnit význam. Takže kdyby se tam dostala data, co jsou problém, tak prostě to auto by tam vidělo třeba zeď, a proto by to strhlo. A v tenhle moment vy musíte procházet ty data opravdu opatrně a hledat tam tu jednu chybu, která tam zatím může stát. Po, povídejte, rozpoznávání značek máme v autě. Všichni to známe, na 50 se nám to ukáže 50 a případně nás to upozorní, že jedeme 70, ať mhm. zpomalíme. Uh, jaká pixelová vrstva? No, uh, testovali to v Americe, že v podstatě měl jste značku Stop. A přes ní se dala taková samolepka, která uh, v rámci těch uh, toho, co tam značka byla, tak v podstatě vypadalo to, jako by byla trošku špinavá lidským okem. Prostě nevšimli jste se to. Aha. Ale ta umělá inteligence, tím, že byla trénována na nějakých datech a ti výzkumníci věděli, co je za data, tak vlastně to přizpůsobili, takže ta stopka tam najednou nebyla, takže ta auto ji nevidělo. Prostě přestala existovat. Byla to pro ně prostě neexistující značka. Aha, tak tam vidím teda úskalí toho autonomního řízení, kdy bychom se odevzdali tomu všemu, co to auto umí, a najednou by se to takhle mohlo zkomplikovat. No, ono se říká, že v otevřeném systému je to vždycky problém, že je tam vlastně to uh, nejasné prostředí. Takže... Jo, a navíc vlastně všichni vidí, na čem se to trénovalo, tak to můžou pozměnit. No, já, já doufám, že tady nikdo takhle zrádný nebude, kdo by vlastně takhle pře, ne, přetíral ne, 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 stopky. Je, ale... věřme, že ne. No, <laughs> ale zpátky teda k tomu. Model autonomního řízení, třeba příklad křižovatka, auta o sobě věděli, takže normálně vypli křižovatku a tu křižovatku projeli ve stopce. Protože věděli, že obě dvě auta jdou rovně, takže ta stovka nebyl problém a prostě ta umělá inteligence odpojila v tu chvíli řízení, člověk do toho nemohl sáhnout a všechno fungovalo skvěle. Ale jednou za 3000 km kilometrů se stalo to, že to auto ve stovce, ve 120, strhlo řízení doleva, doprava, do svodidel, do zdi. Já jsem teda ještě četl, že byl problém letající uh, bordel, jako pitlíky, že to taky dokázalo vlastně v rámci těch tréninkových dat vytvářet prostě problémy, že v vozovkách letěl nějaký jo, jo, jo. kousek papíru a to auto nejenom zase vidělo zeď, takže to prostě strhlo. Tudíž... Tady to byly výmoly v silnici. Ty senzory, radar, lidar, neviděli tu díru v té silnici, ale zaznamenali to, že auto jede stovkou a někdo trhne tím volantem, aby objel ten výmol v silnici. Mhm. A ta umělá inteligenci si řekla, a jasně, občas, když se prostě jede stovkou, pak se musí trhnout volantem. No, ale teď vlastně šlo o to, že oni měli teda funkční model e, toho autonomního řízení, ale jak to mělo data, zpracovalo to neuronová síť a na konci byl výsledek, tak oni nedokážou říct, hele, tak tady na řádku 320 je chyba, pojďme to opravit. Tak to museli dávat nějaký výjimky a tak dále. To taky je možná úskalí toho, že musíme hodně ověřovat to, co nám to ta umělá inteligence vlastně dala za výsledek. No, dá se to tak říct, že vlastně my zaprvé se měli hodně ověřovat ty data, takže přesně oni si měli ověřit, že tam byl problém s tím výmolem a tam, když už ji natrénují, tak ano, jde trošku přetrénovat, ale možná jednodušší i vlastně trénovat úplně znova. Že vlastně najít ty data, kde jsou ty výmoly, nebo právě ty letící igletové pytlíky. Jestli no, by nás to napadlo vlastně reálně, no? Pokud děláte nějaký systém, kde ohrožujete lidské životy, tak člověk by měl být hodně zodpovědný s těmi daty. Takže vlastně v ten moment oni mají na výběr, buď že to kompletně projdou a kompletně přetrénují, anebo začnou dělat nějaké úpravy do toho výstupu toho modelu. Což hmm. třeba právě u těch jazykových modelů se často tam dělá taková ta ochrana uživatele, aby přesně vám jakoby neřekla, jak vyrobit bombu, když budu hypoteticky hmm. o tom uh, Co se týká tedy autonomního řízení, tak tam to máme nějakým způsobem teda vyřešený asi to může fungovat ve chvíli, kdy možná všechna auta budou autonomní a člověk do toho nebude zasahovat. Tam je to docela otázka, protože zase máte pořád ten otevřený systém, kdy, co když tam běhne srna a teď to auto začne brzdit nebo to strhne, vedle něj je druhé auto a oni ty auta spolu komunikovat nebudou. Pokud bychom měli na sebe navázaná a vlastně všechny by osoby navzájem věděli, tak by to mohlo fungovat. Ale tom, když to jsou samostatné jednotky, tak v tom systému jedna zaznamená proletí prostě ta senka před něj a reaguje jenom na ten problém před sebou, ale neřekne tomu vedle sebe, že vlastně tohle se děje, takže vlastně ono, to auto vedle, bude reagovat až na základ těch svých senzorů, že vlastně vedle něj najednou to auto strhává. Takže všichni nebo nic? Dá se to tak říct, ale zase museli by spolu ještě vzájemně komunikovat. Hmm. Uh, v čem všem nám může teď umělá inteligence pomoct? K čemu všemu ji můžeme vlastně teď reálně používat uh, třeba i v tom běžném životě? To je hodně široká otázka. No. Já si myslím, že úplně ve všem. Ta technologie je jako omnipotentní, takže v podstatě my můžeme úplně na cokoliv aplikovat. Děláme projekty, kdy v podstatě rozpoznáváme ze satelitních snímků, kde jsou plantáže kávovníků, kde byly a kde můžou být. vím, že existuje projekt, co podobně rozpoznával prostě prasklé vodovodní potrubí ze satelitního snímku. Potom má dejme tomu nějaké... Jak to funguje? Máte hyperspektrální snímek a zase my přesně nevíme, co to v něm vidí, ale prostě vidí to v něm něco, nějaký ten efekt Aha. a ten, co vlastně natrénuje, že my, když tak řeknu, zase máme tréninková data, kdy víme, že na snímku prostě tady prasklo potrubí, řekneme tomu modelu, tady je praský potrubí, potom další snímek, který je taky praský potrubí a potom spousta toho, kde to není. A on už potom na základě toho, co tyhle snímky propojuje, dokáže detekovat, kde je něco podobného. V lékařství je to asi dobré v diagnostice, když vlastně máme dostatek dat, která předchází nemoci, tak si myslím, že to dokáže na základě symptomů zjistit, jestli hrozí daná nemoc. Tam si upřímně myslím, že by spíš dávalo smysl čistě jenom statistika, že ten model pořád tam je spousta kontextuálních věcí a mm -hmm. já si myslím, že mu nedokážeme poskytnout všechny ty data o tom pacientu, aby dokázal adekvátně zareagovat. Takže tam za mě minimálně v současné době to ještě úplně tak dokonale fungovat nemůže, protože v podstatě ty všechny informace, co byste tam musel vložit, tak na nich to na nemáme, nebo momentálně jsem o tom projektu neslyšel, že by to někdo dělal, a tudíž v podstatě jsme schopni podat dostatečný kontext informací, aby to fungovalo bezpečně a jistě. Hmm. Máme se tedy té umělé inteligence do budoucna bát, nebo, nebo jak k tomu přistupovat? Když se budeme někde s někým bavit o umělé inteligenci, tak všichni řeknou, ježíš Maria, teď já se bojím, že díky tomu přijdu o práci a nebo mluví, co nám to tady vymyslí a nebo všichni právě viděli toho terminátora tak <laughs> jak k tomu přistupovat co má být třeba pro nás kteří jsme tomu spíš nakloněni ten argument abychom řekli hele tohle je dobrý to nám pomůže já bych to popsal čistě jako nástroj. Rád o tomhle diskutuju, když se s kolegy řeší vlastně, co ty bakalářky, esej a podobně. No. A jestli to můžu studenti generovat, a já jim vždycky říkám, že je to prostě nástroj, tak to nahlížejte. Když chcete teda dohromady dvě prkna, máte hřebík, tak buď to můžete vmlátit rukou, anebo vezmete to kladivo. Takže tímhle způsobem jsme to měli přistupovat. Prostě je ten nástroj. Je to podobně jako oheň. V podstatě může nám spálit ten dům, když ho využijeme špatně, ale že využijeme jako nástroj, tak dokážeme se na něm uvařit večeři predikce, kde všude, jak často uh, budeme ve spojení s umělou inteligencí do budoucna, existuje? Těžko říct, já si myslím, že uh, někdo to asi pochopitelně predikovat může, ale v podstatě by to šlo teoreticky skoro až všude, ale zase potom narážíme na ty problémy té udržitelnosti, protože vlastně každý ten trénink toho nového modelu je obrovský energeticky náročný, potom je to ještě problém vlastně s vodou, nachlazení těch uh, datových center. A je otázka, jestli vlastně chceme to tak hodně rozšířit, že v podstatě to o hodně zvýší naši energetickou závislost mm. na těch přístrojích. A jestli je to vlastně úplně optimální spát to tady do všeho. Protože teď vlastně ta trendy vlna, máte v telefonu AI, máte v e-mailu AI, máte Aj, úplně jasný. všude AI. A já úplně nevím, jestli to je tak optimální, jestli to opravdu zvyšuje tu produktivitu natolik ve všech těch nástrojích, jestli to stojí za to investovat do toho trénování těch jednotlivých modelů. Mm. No moc děkujeme za vhled do této problematiky. Věřím, že to bude tedy dobrý sluha a ne špatný pán. Tak moc děkujeme. Děkuji ještě jednou za pozvání.